Čus rybáři a rybářky. Zrovna mi bere ryba. Touto cestou bych vám chtěl odprezentovat náš nový kanál, kde bychom chtěli ukázat mladým rybářům a rybářům, kteří nějakým způsobem si neví rady, jak s peváčkama, jak se směsma, jak co namíchat, jak co udělat, jak co připravit. Strašně se mi nelíbí rivalita rybářů na internetu a všeobecně. Mladý klučina se na něco zeptá, dostane sekec, rybář ho pošle k šípku, neřekne mu nic. Na internetu je spousta návodů, jak co chytit, ale spousta těch rybářů v těch návodech vám řekne jenom polovinu. Jo, to znamená, my se budeme snažit to udělat tak, aby se dozvěděl od A až do Z vše, co potřebuješ k tomu, aby si schytil tu svoji mega rybu. Byť chytáš 14 dní nebo 3 měsíce nebo 30 let a prostě se ti to nepodařilo. Takže dej follow, sleduj nás, my v pravidelných intervalech budeme přidávat tyhle videa a do komentářů zkuste napsat, jaké videa by vás zajímaly, co se týče peváček, směsí do krmítkových, do krmítek a tak různě, jo. Takže dejte vědět, zatím se mějte, čus. Jenom tak mimochodem tu rybu jsem ještě vytáhl, na tom mačku zůstala, i když jsem točil to video. Byl to pěkný kapřík 46, tak plaval zpátky. Tak se držte rybáři a rybářky, a když tak pište. Čus.